Takže ahoj, já vás vítám u pokolení. Já jsem se vás teda ptala na své stránce na Facebooku, co byste si dneska dali. A nakonec jste si teda odhlasovali pokolení. Chudák Violetka chtěla velkou sestru, ale neboj se, na to dojde taky. Tak, Last Week mě ho určitě obejmi. On je teda utahaný, ale to nevadí. Protože my jsme minule skončili vlastně hnedka po sfouknutí toho dortu. Tak, a ona se ho teda Zoe ptá, že jo, co by vlastně chtěl k těm narozeninám, že oni mu nechtěli s Benem koupit nějakou hloupost a že se ho chtěli zeptat, co by vlastně chtěl. Tak, důležitý rozhovor a z našeho Darwinka teda vypadne, že by strašně rád foťák, takovej ten lepší, ví, že je to drahý, ale prostě tady slibuje, jak strašně bude hodnej a že prostě jo. A mami, já bych si k tomu chtěl dokoupit potom už sám takový ty další komponenty, ale neboj se, já si najdu brigádu a to už si teda koupím za vlastní. A Zoe si říká, no, že bychom mu to přeci jenom s tím taťkou koupili. No a já jsem se vás totiž minule přece ptala, co vlastně bychom mu dali jako koníčka a Rubin mi tam napsal, že když má on rád tu přírodu, takže by bylo fajn, kdyby měl rád fotografování a že by vlastně mohl tu přírodu chodit fotit a já si myslím, že je to úplně skvělý nápad. Jo, že by měl rád vaření, no klidně, je, a vy tady takhle kuchtíte spolu, no tak bezvadný. Je, skvělý, roztomilouši jste. Tak a prosím tě, Zoe, když jsi mu to teda slíbila, tak prosím tě, pojď, koupíme dárek. A tady by někde měl být a vidíte, on je tady ten malej, ale ten je poměrně k ničemu, protože si tam neuděláme ty střední fotky, neuděláme tam ty velké fotky a tak. No a tady ten foťák mi přijde mnohem lepší a můžeme ho potom dát na ten stativ. Takže to by bylo teda fajn, jsou to teda 2000, jo, takže je to opravdu ranec pro nás, ale Zoe to teda udělá a koupí mu ho. Takže prosím tě dát dárek přátelský. Jasně, protože k narození nám už nám tam nevyskočí, viď? Tak, a dej mu ten foťák. Já si myslím, že bude mít teda radost, úplně neskutečnou. A že mami, fakt jste mi ho koupili. Že bau! Tak skvělý. A on teda kuje železo do kutě žhavý, víte jak. A ptá se tý Zoe, mami, a prosím tě, já jsem se ještě chtěl zeptat. Myslíš, že bych dneska mohl s kamarádama na diskotéku? Že když má ty narozeniny, víte jak. A tak asi jo, asi ho pustíme. Tňuňťu jednoho. Tak a pojď se tady teda najíst, určitě si vem knedlíky. Zoe se teda půjde taky najíst. No, Bene, a ty děláš dneska práci z domova a máš dělat co? Napsat vědeckou práci. Takže ty se na to takhle rovnou vrhneš, kde to máme, napsat vědeckou práci, jasně to je ono, a až ji budeš mít, tak prosím tě, no i když koukneme se, jestli něco nepotřebuje zahrádka, no jasně, že jo, takže určitě tady všechno odplevel. A vidíte to, ona nám půjde už sklidit úroda. A to nejsem ráda, podívejte se, jak je to maličký, jak se nám vůbec nedařilo, ne. No, ty salátky jsou taky malinký, tohle taky, teda Bene, snažili jsme se, viď, ale vypadá to, že to nedopadlo dobře, no. Tak to nejsem ráda, víte, jak nejsem. No, nevadí, nevadí. Příště to bude lepší. Zoe, ty máš dělat co do práce? Vědecký průlomy máme, ale taková logika by se ti hodila taky, i když víš co, ty až se najíš, tak půjdeš dělat určitě kytičky. Ať se v tom trošičku zlepšíš a mohla bys třeba tyhle ty lilie, jasně, že jo. A přemýšlela jsem, že bychom zvětšili skleník, aby jsme tam zasadili ty orchideje a tak. Takže do toho se určitě pustíme ještě, než pojedeme s Darwinkem pryč. A pak jsem si ještě říkala, že bychom mohli zmenšit kuchyni. Že toho prostoru tady je strašně moc. Že kdybychom to jako takhle trošku zmenšili a takhle trošku zmenšili, tak se nám tam prostě všechno vejde. A nebude to tak obrovský, tak mi možná napište, co si o tom myslíte. Protože mě ta kuchyň teda přijde nějaká obrovská.
Tak, Beruško, to si prosím tě tady po sobě zase hezky ukliď. A no pojď si vypracovat rychle domácí úkol, ty. A bylo by dobrý, kdyby ti taky někdo četl, viď? No, tak nabídku určitě odmítneme. Je, Zoe, vajíčka si tady sebou taháš, tak to určitě nechceme. Tohle je co? To je pokažený, takže to hodíme sem. Dort bys mohla dát do ledničky, já si teda myslím. Ještě něco je tady takového rozumného. Hnojivo dej Benovi. Tohle všechno budeme potřebovat. Jo, a my tady máme už plno tady těch, víte co? Těch postaviček. Máme tam nějakou, která by se nám líbila. I když my bychom potom mohli na nějakou tu poličku, že jo? Tyhle ty dva bych nechala tady na stolku a zbytek, že bychom jim dávali na nějakou poličku. Ale tohle tam máme teda dvakrát, takže to takhle prodáme. Tohle potom prosím tě otevři, tohle taky prodáme. Jo, takhle neprodáme, tak teda nic, no. Teď jsem tolik neřekla. Darwinek má teda dovoleno jít na tu diskotéku, takže on se teďka trošku prospí. To je velmi dobrý nápad. A ty by si mohla číst, že jo, ty naší maličký Agnes, protože jinak ona si to v životě nesplní. Takže kde máme nějakou dětskou knížku? To je milostný, to ne. Mysteriózní, to bych si přečetla docela já. S vámi mi napište, jaký máte rádi knížky, já teda čtu hodně a ráda. Taky milostná, že on je všechny má u sebe Ben. Ty knížky dětský, no jasně, že jo, tak to dej takhle Zoe. A Zoe, pojď teda něco honem přečíst. Agnes, ať jí to tam splníme, ať na tom začneme pracovat. Protože my jsme ani pořádně nezačali, jestli se nepletu, no jasně. A narozeniny má kdy? Hned se na to... No takže to ani nestihneme. S tím se můžeme rozloučit, to jsem prostě prošvihla, jo. To bychom na tom museli makat jak blázen a stejně se nám to prostě nepovede. Ach jo, tak to mě teda uteklo, to se omlouvám. Takže musíme počkat, až nám geniální dítě padne někde jinde. Protože ne, Beruško, ne. A zrovna u nástupkyně, no je to možný. Dosáhnout pátý úrovně v psychice, dvakrát dokončit domácí úkol v soustředěné náladě. To by ještě šlo. Dostat ve škole jedničku a dosáhnout desítku. Jak jsme na tom s tou psychikou? Ukaž. Na čtyřce. Dobře, vzdávám to, to nedáme. Jako, budu to zkoušet. Ať máme aspoň nějaký ty body, víte co, ty body spokojenosti. Ale tohle jsem teda těžce nevychytala, tak to se hodně omlouvám. A hlavně, že to mám hotový u Darwinka, že jo, no. Hlavně, že to máme u Darwinka. Tak a já jsem říkala, že zvětšíme ten skleník. Takže půjdeme na to. To zase bude se mnou sranda, že jo? Já vás takhle s tím budu zdržovat, ale vy to určitě přežijete. Aspoň se u toho pobavíte, víte jak, no. To jako nevidíte každý den, že jo? Takový stavění, jako je u mě. Tak, prosím tě, tohle takhle pošoupneme. Sem si hodíme ještě jeden sem. Tak, dobrý. A nebojte, já to tak nenechám. To bych neudělala, nebojte se. Sice jsem všeho schopná, ale ne až takhle. To je ta orchidejka, tak si ji takhle strčíme sem. Tady si to necháme na něco, co budeme potřebovat. No, možná bychom mohli, že jo, tomu zvětšit střechu. Tak, šup. No a to bychom měli. Super, tuhle tu střechu radši dělejte, že jste ani neviděli. Vy jste hodný, vy mě to určitě všechno odpustíte, že jo? Co se týká stavění, tak fajn. A prosím tě, ty máš inventáře nějaký ty orchidejky, viď? Tak je takhle a nasadíme se k týhletý orchidejce. Čím víc jich bude, tím líp, ale my si potřebujeme nasadit teda i jahodu, protože my s ním potřebujeme roubovat. Lily je takhle prodáme, to se nám bude hodit, protože jsme skoro bez peněz. Tohle to si prosím tě vykopej. Tulipán taky potřebujeme na roubování. Růže se nám bude hodit taky. No a begonie taky. Ale my bychom potřebovali hledík a ten teda bohužel nemáme. Teďka kde sehnat? Tohle vyšlechti. Skvělý, tohle je za kolik? Za 70 a tohle za 40. My jsme ale dobrý. Tohle všechno nastrkáme do ledničky a koukněte, už se nám teda blíží pomalu večer, kdy chceme odejít s Darwinkem. A teď on ani všechny, myslím, nezná, takže my budeme muset určitě jet, víte co, k ním. Je ale za 100, to je hezká žabička, to se mně líbí.
Ty jsi prosím tě nějaký nešťastný, nebo co mi to tady hraje? Jo, takhle, že jsi vevnitř. Ty jsi nešťastný, že jsi vevnitř, super. Darwine, ty už jsi vzhůru. Ano, ale pojď se na sebe, jak vypadáš. Ne, nech hry hrama, prosím tě. Skoč si na záchod, buď tak hodnej. A já se teda bojím, jo, tohleto si tady uklidíme takhle do ledničky. Já se bojím, víte čeho? Že si budeme muset tady utratit bodíky a koupit mu určitě náhradní spánek. A jak já myslím, že to jakože nevadí, že jo, on má těch bodů docela dost. Akorát mě teda opravdu mrzí, že u něj máme tu aspiraci splněnou a u nástupkyně ne, no. To je prostě ironie tohleto, víte jak. A ty znáš všechny, ukáž Orianku, jasně, že jo, ale víš co, Jessiku znáš, to je fajn, Sebastiana taky, no ale neznáš vlastně vůbec děti od Laury, takže my to budeme muset vymyslet, my tam budeme muset zajet a pozvat je tak. Takže jo, já si myslím, že pomaličku pojedem. Tak, jsme tady. Prosím tě, stav se takhle hezky za Filipem, ho určitě pozvat. Pojď. Že já jsem měl narozeniny dneska a říkal jsem si, jestli nechceš zaskočit na diskotéku. Půjdou určitě i ostatní, víš jak. Jo, takhle, ty si tady rovnou plníš aspiraci, super. Aspoň někdo teda. Tak, určitě takhle všechno spolu proberte. Je, hele, a bude i vychovaný, nám to s tím Darwinkem prostě jde, kdyby nám to takhle šlo s tou Agnes, ach jo. Prosím tě, kde máme, kde je, kde seš Beruško, jo, tady je, jak se jmenuješ, Adelka, myslím, jo, Adelka. Tak prosím tě, skoč takhle hezky ještě za ní. A pozveme teda i jí a určitě teda vyrazíme. Je, ahoj teto, prosím tě, že je se mnou pustíš, viď? No, tak se prosím tě, pojď tady představit taky. To musíme prostě všechno takhle nahnat a napravit. Teda, Laurí, sluší ti to. Musím uznat, že ti to sluší. Tak, jako fakt, že jo. Tak, určitě se tady s nimi seznám. Skvělý, veselou historku. Tak, a já si myslím, že pomalu můžeme teda jet. No, já si myslím, že jo. Tak jo, pojedem. Tak, máme je tu. Netvářej se teda nějak moc nadšeně, ale jo. Akorát tahle naše Beruška, ne teda. A s tebou máme největší plány, poslouchej. Jinak ono to nebude jednoduchý, protože ona je teda neflirtující. Její brácha teda dorazil taky a já jsem si říkala, jo, já jsem si říkala, že bychom mohli zkusit dát dohromady tyhle dva. No, tváří se úžasně teda, úplně úžasně. No, i když ona taky, jo, dobrý. Hele, děcka, budeme teda asi všichni spolu tancovat, pojďte. A si to trošičku užijete. Já jsem je nebrala na tu velkou diskotéku, já jsem je vzala sem. Mě to pro ty puberťáky tady přijde jako tenhle ten klub takovej, jako lepší. Jako, Laurí, fakt, fakt. Jako vidíte, já jsem ji sebou nebrala, jo, já ji ve skupině nemám. Prostě, tak jako my jdeme na diskotéku a ty si sem jdeš hlídat děti, jako opravdu, to myslíš smrtelně vážně? No tak to ne, ne. Tak, Darwinku a hezky polehoučku. Tak, já myslím, že se s ní začne takhle bavit o všem možným, například o ségře, že hele, a jak se vlastně má ségra, co dělá. No, a ona mu teda vypráví, že to se staly velký věci, zatímco oni byli vlastně na tom ostrově, tak ségra už je vlastně dospěla. Našla si Simona, kterýho si vzala a mají spolu dítě. No, jako vážně je to tak, já jsem totiž chtěla, aby tak nějak ty rody těch našich rodinek pokračovaly dál. Takže proto mám v plánu i je dva dát dohromady, aby to vlastně celý pokračovalo, aby se ty rodiny mohly přátelit po několik generací. Takže, a jak ona se vlastně jmenuje, hned se na to podíváme, já vám ji tady ukážu, teda když to půjde dobře, tady Jessica. Takže Jessica, vidíte, už tam je Simon ukázaný. Je v manželství teda s ním, on je to strašně hodnej s tím.
A ona teda vypráví, že jo, teď se jí na oblíbenou barvu, že se odstěhovali do takového strašně zaneřáděného města, protože Simon je tvůrce a že tam hodlají jako všechno změnit a chcou zachraňovat přírodu a všechno možný. Takže Jessica se určitě nudit nebude. Tak a mohli bychom zkusit, a ono to nepůjde lehce, jako jo, ono to nepůjde. Zeptej se, jestli někoho má, my teda víme, že nemá, ale když tam dáme flirtovat, tak ona se nejspíš hnedka naštve. Víte jak, tak to zkusíme možná takhle jenom po lehoučku. Ještě něco bychom tam mohli hodit, pochvalí vzhled. To by se na nás lobit nemusela, pak je to přátelskýho. Ať na ní teda jdeme, víte jak, ať na ní jdeme opatrně. Tak. Jo, jo. Tak a ne, já jsem chtěla, aby se bavil se Sebastianem a zkusíme ho teda dát dohromady, je to nepůjde. Tak nejdřív chválit, kde ji máme, Adélku, jasně, pochval Adélku. A pak je teda zkusíme dát dohromady a uvidíme, jestli nám to vyjde. Já to nechám čistě na hře, násilně je dohromady dávat nebudu. A uvidíme, jestli nám to vyjde. A já jsem teď teda zvědavá, jestli tam nebudeme mít mínuska. Jo, vzala to, dobrý je to. No, je neflirtující, no my víme, no. A proto na to jdeme tak opatrně. Vyjádří obdiv, co bys mohl, důležitý rozhovor, něco takového romantického ještě, ale jemného. Balící hláška, zkus to. Co myslíš? A jak to dopadne? Jako můj taťka vždycky říká, ale jako, když to nedopadne dobře, tak špatně určitě. A ty jsi unavený, my jsme ti to nedali, teda spíš já jsem ti to nedala, to jsem ti vypisit. Vypis si to a zkusíme to ještě trošičku posunout. Tak, něco vtipnýho jí řekni. Co bys mohlo rozradosnit den, jasně, a musíme na ní prakticky polehout. Pochválit vzhled, to by se nemusela naštvat, aspoň doufám. A máme tady něco, řekl jsi tomu Sebastianovi, jo, Adéla je skvělá, my to myslíme taky, tak počkej. Kde tě máme? My tě jenom naznačíme, že by si se s ním mohl dát dohromady. Kde to je? Ochotu si mít si dát dohromady, jasně, s Adélkou. Jo, zkus to. Zkusíme to a uvidíme, jak to dopadne. Jakože Milan je tu taky. Jakože oni opravdu, jejich rodiče sem šli taky a kontrolují je takhle tady, jo. Teda Laurí, to mě musíš vysvětlit, tohleto. To snad nemůžeš ani myslet vážně. Tak, jasně, jo, je to na dobrý cestě. Vypadá to, že jo. Sice nám to ten romantický vztah nehodilo, ale ty srdíčka jakože jdou a ona se ani moc nezlobí. Tak to ještě takhle trošičku zkusíme. Takže za ruce šlo by to, pokusit se svést. Zkus to. A cože nám to řekl? No nevím, Adéla, nechám si to projít hlavou. Jako fakt. Jako opravdu? Oni nám tady zhasli. Proč nám zhasli? Jakože zavírají nebo co? Nebo nezhasli? A ne, mně to jenom přišlo. Ono jak je už večer, tak se asi setmělo. Jo, dobře, takhle to na ní zkoušíš. Jo, hele, a vzala to, dobrý je to. Jo, a hned jsi si udělal selfiečko, dobře. Tak jí řekni poutavou historku. Něco hezkýho o přírodě, ještě něco hezký romantickýho. Fajn. Zkusí držet za ruce. A možná byste si mohli udělat společnou fotku. Už. Víte jak. Jakože další taťka nám to tady jde kontrolovat. No je to možný tohleto. Jo, to chce každý dítě. To tomhle, o tomhle každý dítě prostě sní, že půjde na svoji první diskotéku a rodiče tam dorazí prostě v závěsu. To je jakože úplně ono. Tak dobře. Darwinku, prosím tě, kde tě máme? Oni ti všichni zdrhají ven. Tancování mám v krvi, jo? Asi jo, ale já teda nevím. Kam jdeš? Dobře.
asi mají večerku. Asi mají večerku, tak to se nám nepovedlo, ale aspoň jsme to trošičku načali ten vztah. Každopádně ne, prosím tě, ne, nejdeš se uklidnit. Adelka tady není, že bychom jí řekli, a to zkusí ona na Sebastiana. Ne, není. No, Sebastiane, dobře, Sebastian šel taky. Takže jdeme domů, já se nedivím, že odcházej, prostě dorazili sem rodiče, tak děti zdrhaj, takže my jedeme domů taky. Tak, máme ho doma, Ježíš Vláďo, ne, vůbec nám sem nechoď. Máme ho doma a kdybych tohle věděla, tak mu nedávám teda vypít, víte co, ten náhradní spánek, no, tak to je na prd, s prominutím. Vylíhnout vejce, určitě. Mohl by si teda pomoct tady trošičku odplevelit, ať to nemusí dělat. Ben tohleto nový zalil, nezalil, takže prosím tě určitě i všechno tady takhle pozalívej, když seš takhle ready, tak prosím tě pojď. A Zoe, ty jsi na tom jak? Vy jste všichni strašně neskutečně jakože odpočatý, ale víš co, prosím tě osprchuj se, povysávej. Jo, ty u sebe nemáš vysavač. A pojď spát. No, Beruško, ty taky ještě nespíš, tak pojď si hajnout, protože jinak se ti ráno nebude chtít do školy, takže já je nahážu do postele, budu dávat pozor na Vláďu, co tady chystám a uvidíme se asi ráno. Tak, máme brzy ráno, malička je vzhůru, já ji teda rovnou pošlu takhle experimentovat, zkusíme, jestli to naženeme, já se bojím, že ne, že to jsem fakticky jako hodně prošvihla, no. Ale uvidíme a říkala jsem si, že Darwinek by teda mohl, víte co, najít si tu práci, ale ono se mu zruší ten scout, co jsem ale říkala, že stejnak, víte co, on ho neměl dělat, měla ho dělat Agnes, ale prostě s tou Agnes vůbec nic nestíhám, i když možná bych to zkusila jí dát toho scouta, uvidíme. A on by teda mohl dělat baristu, chůvu, ale to by dělal jenom o víkendu. Manuální dělník, že by, a to je teda taky jenom víkend. No, já bych radši, kdyby dělal něco, co je přes týden, ale ne, když přijde ze školy. Spíš ten barista, víte jak, že prostě ráno, že bude stávat brzy. Jo, a opravdu se nám teda, vidíte, vyrušil ten scout, ale to si myslím, že úplně jakože nevadí, no. A měl by se učit mixologii, takže prosím tě, pojď. Koupíme ti dovednostní, kde to máme, mixologii a budeš se teda učit. Ono se ti to bude potom hodit. Ale každá dovednost, kterou se jako naučíte, tak se potom k něčemu hodí, mixologie, tak. Jo, a to máme teda v knihovně, tak na to kouknem, jo, tady je, tak si pojď takhle hezky číst. K tomu scoutu se dá teda naše Agnes a uděláme to asi rovnou, jinak já na to zapomenu. Tak, přidat se k mimoškolní aktivitě, jasně. A nebo ona už tam je, nevíte, dávala se mi to, nebo se mi to nedávala. Já si vůbec teďka nejsem jistá, jo, to jsem se možná měla kouknout, že jo. Jo, ona už tam je, tak nic. Hele, nic, dobrý, ty už tam seš, tak si tady pokračuj dál, promiň, že jsem rušila, jo. To jsem celá já, Zoe, prosím tě, za kolik byla taky tí, co sdělala. Hele, 360, no, tak jako jo, je to lepší, není to teda žádný zázrak, ale určitě je to lepší, než to bylo. Dneska bychom pracovali asi teda s Benem, sklidit vše, protože minule jsme byli v laborce, jo, a zapomněli jsme tam v laborce tu vznášedlovou lampu, jen tak mimochodem, takže až tam v příštím díle půjdeme, tak si ji musíme donést domů. Beruško, ty bys si mohla stihnout klidně ještě jednu kytku, pojď. Begonie a třeba takovouhle romantickou růž, proč by ne? Je, a Bene, já ti dávám, že jo, tady ty všechny práce s tím a to není dobrý. To asi není dobrý, protože jestli to potom budeme mít za úkol, viď, tak to asi nebude zrovna fajn. Je, a ona je nezalitá, on se tam nemůže dostat. Schválně teďka uvidíme, ukáž. Jo, může se tam dostat, tak super, už jsem se bála, že ne. Co pak je, čeho se zase bojíš, když jsi vevnitř, prosím tě. Ne, nikam neutíkej, když jsi vevnitř, tam ti blesk nic neudělá, jsi ve skleníku, prosím tě. Ach jo, teda.
Tak, šup, honem to posklízej, ať můžeme zasadit další orchideje. Tak, koukám, že Agnes teda jede a už ji to zrušíme. Ne, já jsem chtěla, abys to všechno posklízal, nebo co jdeš dělat? Ty potřebuješ na ten záchod, viď? No, tak promiň, Bene, jakože. Iš co? Pojď na záchod, pojď, prosím tě, pojď. Pracujeme teda z domu a to jsem zvědává, co tam máme. Získat vzorek rostliny pro mikroskop. Jo, super. A i když to nám vlastně půjde, že jo? To nám půjde, protože nepůjde, my jsme si to už sklidili. My jsme si to už sklidili? Jo, my jsme si to už sklidili, ale tak to nevadí, my tady najdeme jinou kytičku, pojď. To by tady mělo přece jít, takže to pojď sebrat. Tady všechno to hezky prodáme. Jo, 864, to by šlo, ale ty orchideje to si zasadíme, takhle hezky, Bene, a takhle, to teď prodávat nebudem, protože čím víc jich budeme mít, tím líp. A to by asi stačilo, protože pak tady budeme potřebovat, víte co, že bychom z něj uřízli, ne, to nejde, to asi až to začne růst, že, no, tak to se nic neděje. A potřebujeme logiku. Takže, Bene, prosím tě, já vím, že je bouřka, ale to dáš, já ti věřím, to dáš, pojď, pojď, prosím tě, pojď. Tak, no a víte, nad čím přemýšlím, že když jsme to s ním takhle hezky splnili, že bychom přece jenom mohli jít do práce se Zoe. Ale nejsem si jistá, jak dlouho natáčím. Jestli si to nenechat na příště, já si nejsem jistá. Prosím tě, bílej dort takhle uklidíme, mixologii to tady teda nechal, Darwinek. Víte co, já to přece jenom asi ukončím, protože si myslím, že už to bude dlouhý, jestli ne, tak se omlouvám. Tak se když tak omlouvám a určitě mi napište, jestli nezměníme tu kuchyň. Já si opravdu myslím, jako že bychom ji mohli šup, šup, trošku zmenšit, jakože udělat takový menší a tady není tolik prostoru zbytečného. Mohli bychom ten prostor, nebo spíš ty simoleony potom využít na to, že bychom jí koupili, víte co, pračku. Aby jsme měli pračku tady, to je to, co jsem vlastně říkala, jako že by Zoe jako ráda něco s Benem probrala, tak jakože moc ráda by s ním probrala jakože nehoráznou historku. Představ si, mně to přijde úplně nehorázný, ale my nemáme pračku. Jako vážně si myslí, že máme prostě tolik oblečeního, jakože nám vydrží do konce života, aniž bych prala? Fakt si to, Bene, myslíš? No, Ben si to nemyslí a slibuje jí teda pračku. Což už jí teda slíbil i Krb, jo, který sám chce. A nemáme teda ani jedno. A tímhle tempem v zimě zmrzneme a za chvíli všichni budeme smrdět, protože prostě nemáme vypráno. Takže jo, já se tady s váma asi rozloučím. A uvidíme se zase příště. To nejspíš teda u velký sestry. A Semka možná potom si příště ještě něco přidáme. To vám ale ukážu asi až příště a určitě půjdeme do té laborky. Tak jo, mějte se hezky a ahoj!